jsme byli krátce vlastně po, myslím, dopoledne video meeting a byli jsme pak ve městě se krátce podívat, takže já mám zážitek, protože jsem byl v krámu Christo Stojčkova. Že koupil jsem tam nějaké věci a zazpomínal jsem. Minulý týden jsem zrovna koukal na YouTube na sestřichého gólu z Eura, z mistrovství světa, z Barcelony, protože náhoda, měl nějakou kartu ve FIFA, kterou já nehraju, ale šel jsem okolo, strašně mi to zaujalo, takže jsem si připomněl jeho góly, takže s tou okolností tam dneska krám, takže já mám zážitek, protože jsem tam byly fotky a spousta věcí a teda, takže já jsem nadšený z procházky. Těch zranění Igoho je samozřejmě hodně nepříjemná věc. Já v tom zápase jsem u něj byl vlastně jako jeden z prvních. Viděl jsem, jak tam má důlek v té tváři, takže to nebylo to nic příjemného. A prostě ten zápas jsem rád, že jsme z Plzní zvládli, že to můžeme věnovat i jemu. A místo něj přišel Zimič, dokázal ho nahradit, takže to bylo dobrý, že jsme takhle zareagovali, ale jinak nás to hrozně všechny mrzí, protože Igo hrál ve velké formě a vlastně nevynechal ani minutu. Je to pro nás důležitý hráč, takže pro nás to je velká ztráta. Tak já potvrdím, co říkal Tomáš, a Igi je hráč, který má X-faktor velký pro nás a proto nechyběl ani minutu a je to takový specifický hráč, silný v soubojích, to všichni víme, silný v pokutových územích a jak říká Tomáš, nás to mrzelo, já jsem o tom mluvil hned po zápase i z toho důvodu, že on dělá všechno na 100% a naplno a i z toho vyplynulo to zranění, takže nás to mrzí a doufáme, že bude brzy zpátky. Samozřejmě je to nepříjemnější, že ta obrana fungovala skvěle, ten zásah každý do toho je citelný, ale jak říkal Tomáš, Dimič to zvládl skvěle. My v tom kádru máme velkou zastupitelnost a proto se ten kádr tak staví na celou sezónu, že jsou tam právě další hráči. A já ti to Štěpán Chaloupek nebo Filip vlastně prepsal Zimič, který to zvládnul skvěle. Je tam Mikuláš Konečný, který už nám absolvoval vlastně několik příprav a v letě vypadal velice dobře, takže to zranění vypadá nakonec líp, než jsme si mysleli a je možný, že pod prepauze ještě nebo nějakou část podzimu nám jako pomůže, takže tu přechodnou dobu si poradíme i s těma hráčema. Ty zápasy pro nás bude každý důležitý. My z prvních čtyř zápasů hrajeme třikrát venku, takže každý ten zápas pro nás bude důležitý a určitě není možný žádného soupeře podceňovat. Razgrad má skvělý výsledky vlastně v Evropě a umí hrát, takže je to pro nás důležitý zápas, abych to přirovnal asi k tomu vstupu třeba loni na Servet, vlastně první zápas venku ve skupině Evropské ligy a myslím, že to bude mít podobnou důležitost. Samozřejmě vnímáme, je to jeden z těch hráčů, co jsem říkal vlastně na tiskovce po Plzni, že je to z těch jeden z fyzicky silných hráčů. Výborný hlavičkář, dobrá figura, dobrá postava, gólový hráč, loni dal spoustu gólů. A už jsme se ukazovali, vlastně je super, že máme ty 3 dny mezi tím, takže je dost času si ty hráče ukázat. Takže zajímavý útočník, klasická taková devítka, ale myslím si, že v kádru Ludogorce jsou ještě některý nebezpečnější hráči. Jak už říkal trenér, je to takový vysoký, silný útočník, hodně gólovej, takže na to si budeme muset dát pozor, ale mně se tyhle ty typy těch útočníků, ty vyšší, silovější, se mi brání paradoxně líp než takový ty menší, technický, rychlý. Takže v tomhle si myslím, že by to třeba mě mohlo víc sedět, než když na mě hraje třeba typově Kvaratskhelia nebo takovýhle podobný typy. Ale s fotbalem jsem poprvý a jsem příjemně překvapený, ať už z toho tréninkového centra, co jsme viděli, a nebo tady z toho stadionu, z toho zázemí, tak je to na skvělý úrovni a myslím si, že jako za mě, že to je super, že Bulharsko má kvůli vlajkovou loď vlastně toho zázemí a vypadá to skvěle, tráva vypadá skvěle za tím, co jsme viděli a je to super a to město je menší a já jsem na podobných městech trénoval v Česku, já mám radši takovýhle klid, byli jsme ve městě, byla tam pohoda hrozná, sluníčko, lidi jsou v klidu, v pohodě, takže mě to vyhovovalo než nějaký ruch.
A je to příjemný, tak ale kontrast to samozřejmě je, tady ta prostě tohle super moderní, vypadá to skvěle, takže hráči mají servis, pro ně tyhle ty moderní arény jsou jakoby jednodušší v tom zázemí, že mají rozcvičovnu a velký prostory, takže tohle je absolutně skvělý. Razgrad je to vlastně směs hráčů, kteří jsou hodně technický, to samozřejmě všichni víme, hráči z Jižní Ameriky, a nebo kteří prošli Portugalském a Španělském, takže já bych řekl, že ta největší síla jich je prostě v té útoční fázi, v těch šikovných ofenzivních hráčích, ať je to Rick, ať je to ten Rwan nebo Duach, nebo v těch středních záložnicích vlastně Petrovský. Ne, jak je ten střední záložník? Neresej, přes který jde vlastně ta první rozehrávka, takže největší síla, technická vybavenost, práce s míčem, dribbling, ty ofenzivní výpady jsou vlastně skvělý, takže je to tým, který vidět, že má rád míč, dá se na druhou stranu, jako s Karabachem tady třeba si umí zalézt vlastně do toho bloku, takže já si myslím, že to bude souboj toho, který z těch týmů vnutí víc ten svůj styl hry tomu soupeři, a myslím si, že oba týmy jsme ty, kteří s míčem hrajou rádi a mají ho radši, a je otázka, kdo to vnutí tomu soupeři. Tak nás samozřejmě těší ten výsledek z Plzní, ale ještě víc nás těší ten způsob, jakým jsme vyhráli, a to, že to bylo tím naším stylem, který nám vlastní a který jsme potvrdili vlastně z těch minulých zápasů, takže samozřejmě tomu týmu a těm hráčům to dodá sebevědomí, když vidí, že fungují některé věci proti tak silnému soupeři. A tak samozřejmě ukazuje to na sílu těch týmů, ale při vší úctě si myslím, že my to máme těžší, že loni v České lize nestačilo 26 vítězství na titul z 35 zápasů, a přece jenom Ludogorets to tady má trošku jednodušší lize, takže u nás to vždycky souboj o každý bod. Tak uvidíme v tom zápase, ale je to spousta kluků, tady těch jo, Američanů a hráčů, kteří mají zkušenosti z evropských pohárů, a je vidět, když teďka prošli těma kvalifikacema třeba, takže oni umějí přepnout na tu vlnu, když je potřeba hrát jakoby náročně, a je to, že ty hráči mají ty zkušenosti, samozřejmě pro nás je výhoda ta, že tyhle ty asi utkání hrajeme častěji. Na druhou stranu u toho soupeře pak je velká ta koncentrace na tyhle ty utkání, a co jsem si to projížděl, tak ty hráči mají velké zkušenosti s evropskými pohárama, s reprezentací a tak dále, takže vědí, co je potřeba na tu mezinárodní úroveň, a hrajou první zápas doma a určitě se budou chtít představit v tom nejlepším světle, hrajou nějaký svoje angažmá další, takže tohle si nesmíme dávat do hlavy, musíme hrát prostě ve své intenzitě a ve svých potřebách, a nebo tak, jak my jsme zvyklí, tak, jak potřebujeme, a uvidíme. Uvidíme, jak si ten soupeř se nám v tom vyrovná. Tak já nevím, jaká je úroveň bulharské ligy, nikdy jsem asi zápas neviděl, ale když vemu naši ligu, tak mně přijde, že rok od roku to je těžší a těžší hrát ty zápasy, že se to fakt vyrovnává, a pro nás je to samozřejmě dobře, že hrajeme každý týden takhle těžký zápasy, že pak můžeme dál růst, ale jak už říkal trenér, takovýhle zápasy, na to se každý připraví prostě na 100%, a až zítřek vlastně ukáže, jak na tom jsme my a jak na tom jsou oni vlastně v tom zájemně. Upřímně bude potřeba nějakou aklimatizaci, samozřejmě přišel prostě tyhle příchody vlastně během té sezóny, jsou dost složitý pro ty hráče, otázka je, na jakém postu by nastoupil, a pokud by hrál v té křídelní pozici, tak je to snazší, než nahradit vlastně toho fullbacka nebo halbacka, prostě toho lineového hráče, takže tam i v tréninku a i v tom zápase z Plzní, prostě on má obrovský předpoklady, ale musí se na spoustu věcí a návyků ještě zvyknout. A jak říkám, zítra to bude hodně náročný na tu součinnost těch hráčů, takže ještě zítra spíš počítáme s tím, že nastoupíme v utkání. Tak jak už jsem říkal, tak tyhle typy hráčů se mi samozřejmě brání hůř. Jsou to prostě šikovní fotbalisti. Umí jeden na jedno, to je prostě jejich přednost, a je to fakt náročný je bránit, protože za ten zápas je tam hodně soubojů jeden na jednoho, a samozřejmě můžete třeba 8 těch soubojů vyhrát, ale stačí jeden prohrát a může z toho být gól, takže je to vždycky náročné bránit, a
v tom si musíme i navzájem pomoct, prostě zajišťovat se, aby když propadne jeden, aby tam byl druhý a tak, no. Je to náročný, ale musíme si s tím poradit. Ondra, Linži, já to odpovím takhle, já věřím tomu, že bude mít stejnou roli, kterou měl, když odcházel ve Slávě, to znamená střelec důležitých gólů, emoční hráč, hráč, který když jsme potřebovali, tak uměl zahrát v základní sestavě podstatnou část utkání a zároveň do něj uměl vstoupit, takže my s ním do budoucna počítáme vlastně a doufáme, že to bude a věříme v to, spíš řekne, doufáme a věříme v to, že to bude stejné rozpoložení, že to prostě pro nás bude nesmírně důležitý hráč a i to, že když odcházel, byl pátý nejvytíženější hráč toho týmu, tak ukazovalo tu jeho důležitost. Samozřejmě momentálně má trošku ten handicap toho, že on vlastně za poslední rok odehrál minimum zápasů vlastně v základní sestavě, tuším se na to, že snad ani jedno, takže ta herní intenzita je na něm trošku znát a není to určitě na celý utkání. Každopádně to, jestli zítra nastoupí, je určitě varianta, jedna z variant, kterou se definitivně rozhodne dneska po tréninku. A k tomu, teď je to těžší, protože hrajem každý vlastně až tři dny, takže těch rotací není tolik, takže těžší něco rozrazovat, protože to bude hodně podobný v Plzni. Každopádně asi to, že David Zima nahradí zase Igiho na tom postu a doufám, že stejně úspěšně, jako to bylo v zápase s Plzní.